Tak jestli pak už máte švihačku, šmigrus, tatar nebo čugár, že nevíte, na co se ptám, taky bych asi nevěděla, ale jde o pomlásky a sehnat se teď dají skoro všude. Jenže podražili, proutí je sice pořád víceméně zadarmo, ale pentle stojí někde i dvojnásobek. A tak si prodejci šli s cenami nahoru. Šlehat dívky ručně vyrobenou pomláskou, aby byly mladší a zdravější. To je po staletí starý zvyk, ale i tradice se mění. Kupují spíš ženy, protože chlapi si to nechají kolikrát i doníst, jo? Tak koupili jsme dvě pomlásky, jednu malinkou, jednu větší a už se těšíme, až nás kluci vyšlehají. Přiznám se, že otec pocházel z Valašska a tam se chodí s jalovcem. Jenomže ho nikde nemůžu sehnat, no tak musím od té své tradice ustoupit trochu. Kdo dřív přijde, ten dřív mele. A to platí i o Velikonocích. Pomlásky mizí prodejcům pod rukama. Pro koho kupujete? Vnoučka kupuji. Já bych chtěla tady tu s tou červenou pentlí. K dostání jsou pomlásky vysoké skoro jako já, anebo takové malé pro ty nejmenší koledníky. Pomlásku jsme vybrali za 100 korun, takovou akorát pro malého velikosti, aby mu vyhovovala. Ty, co už jsou vlastně z více proutí, tak trvá ten čas o mnoho déle je uplec, takže ta cena je potom razantně vyšší. No. Taková klasická mrskačka vás vyjde v průměru od 30 do 150 korun. V supermarketu dokonce ještě levněji. Výrobci ale varují, že pravou českou pomlásku poznáte tak, že je z čerstvého vrbového proutí. Prodávají to hodně brzo, mají to vevnitř, jo. My to tady rosíme průběžně. Zdražili se mašle, to musím přiznat, a my jsme zdražili, tak o tu pětikačku jsme taky zdražili, přiznám se. Ve volných chvílích sednou a pletou pomlásky. Stačí se jim dívat pod ruce a zkusit to doma. Nejdůležitější, trpělivost a sílu v prstech a hlavně, aby to člověka aspoň trošku bavilo. Markéta Šenková a Lenka Kovandová, CNN Prima News. Tak tedy doufejme, že budeme mít hezké Velikonoce. Podle všeho ale také dost drahé, prý dokonce nejdražší v historii. Důvodem je inflace, drahé vstupy a energie. A tady už je výčet některých konkrétních položek. Asi nejvýraznější je skok například u vajec, másla nebo cukru. Cukr konkrétně v porovnání s rokem 2021 stojí dvakrát tolik. Aktuálně se prodává dráž než 33 korun za kilo. I přes vysoké ceny se asi málo kdo právě na Velikonoce, ale odepře typické lahůdky. A znát je to i v obchodech. Také dnes vyráželi lidé na nákupy. Tisíce Čechů dokonce za hranice, za levnějším zbožím už tradičně do Polska. Za všechno jste dneska nakoupili? Ježišmarja, to by bylo na dlouhé povídání. Moc jsme toho nakoupili. Opravdu moc. Ceny jsou dobré pro nás. Je to levnější, no, a chutnější. A přijeli jsme na Velikonoce pro nějaké čokolády, protože jsou daleko levnější a standardní nákup přitom vychází daleko lépe než v Česku. Jak vidíte tady za mnou, tak parkoviště před polským obchodním domem je plné aut s českými SPZ-kami. Někteří už museli parkovat dokonce na přilehlém parkovišti u blízkého akvaparku. Některé rodiny pak dokonce potřebovaly i více nákupních vozíků. A i my jsme dnes nakupovali, jak v Polsku, tak v Česku. A výsledek? Stejné druhy potravin se prodávají v Polsku výrazně levněji. Například za kilo chlazeného kuřete jsme v Polsku zaplatili o 40 korun méně než u nás. Také mléčné výrobky byly výrazně levnější. Celkově jsme za dnešní velikonoční nákup ušetřili více než 35%. Překvapivě velký rozdíl je také v cenách velikonočního zboží. V Polsku jsme tento čokoládový balíček s plyšovým kuřátkem koupili za 125 korun. V Česku? U nás se prodává za 220. Rozdíl je tedy celých 95 korun. Víte, kolik jste zhruba ušetřil třeba dneska? No zhruba, já bych to řekl, že možná tak 1000 korun 12 na celém nákupu určitě. Musíme si dávat pozor, prostě přepočítávat, jestli to je levnější. Co třeba myslíte, že není levnější? Prášek na praní, menší balení, že? Pozor by si lidé měli dávat také na polských tržnicích, kde se často stává, že cena na produktech není uvedena. A zákazník se pak diví, kolik nakonec zaplatil. Na tržnici v polských chalupkách nakupují hlavně Ostraváci. Stánkaři už jsou na ně připraveni, mají tady dokonce české cedulky. Adriana Kubisová, CNN Prima News. Já teď ve vysílání vítám ekonoma Lukáše Kovandu. Dobré odpoledne, pane Kovando. Lidé si stěžují, že jsou ceny v českých obchodech vysoké, někteří možná i proto nakupují méně. Nevyplatilo by se obchodníkům na svátky zlevnit, když vědí, že si lidé během nich rádi dopřejí? Jak o tom vlastně prodejci přemýšlejí? Tak někdy se dočkáváme i určitých slev, kterými se snaží nalákat obchodníci
ale zpravidla dochází třeba u vajec, je to tradicí, ke zdražování v tom období před Velikonocemi, protože zkrátka obchodníci vědí, že dostanou více od lidí, lidi budou ochotnější platit za vajíčka, protože si přes nich prostě Velikonoce nedokáží představit. To samé platí o alkoholu, másle, mouce, cukru a dalších věcech. Takže spíše tradičně pozorujeme zdražování, které je nyní ještě umocněno tím, jaká situace celkově v ekonomice se odehrává a tím, že zuří velká inflace. Takže možná, že toto jsou Velikonoce sice nejdražší v historii, to je jisté, ale dost možná, že ty příští budou o něco levnější, protože zkrátka už obchodníci nebudou mít po ruce příběh, kterým by zdůvodňovali drahotu, jako mají ten příběh nyní, a tím příběhem jsou drahé energie a ještě stále dopady války na Ukrajině. A v tom krátkodobějším časovém horizontu dá se očekávat, že po těch velikonočních svácích tedy bude možné nakoupit třeba ty základní potraviny levněji? Předpokládám, že po Velikonocích dojde k citelnému zlevnění. V případě vajec, ona vejce zdražila vlastně meziročně o 100% zhruba, to znamená loni před Velikonocemi stálo balení 10 kusů vajec zhruba 35 korun, dneska až je to 70 korun a obchodníci zkrátka před svátky šponují cenu a po Velikonocích půjdou ty ceny markantně dolů. Takže kdo třeba je ochoten, schopen držet ty vaječnou dietu, tak určitě vydělá na tom, když s konzumací vajec počká až po Velikonocích. Radí Lukáš Kovanda, díky za váš čas. Děkuji, nashledanou.